Zdravím všechny naše sousedy, moje jméno Jirka a v dnešním videu si představíme tyto zahradní úložné boxy. Tyto boxy využijete nejen na zahradě, ale také v bytě, v garáži či na terase. Ve videu si představíme jednotlivé typy a také barevné varianty a blíže se podíváme také na samotnou montáž. Tak nestrácejme čas a pojďme na to. Úložné boxy jsou dostupné ve dvou provedeních, a to v imitaci ratanu, která je vidět zde, a také v imitaci prken, kterou je možné vidět zde. Obě provedení jsou pak dostupná jak v této tmavě hnědé barvě, tak také v této tmavě šedé barvě, nebo je také antracitové. Rozměry samotného boxu jsou zhruba 115 cm na délku, 47 cm do hloubky a box je vysoký zhruba 60 cm. Váha boxu činí necelých 6 kg a objem boxu je zhruba 290 litrů. K nesporným výhodám produktu patří také možnost uzamykání, a to pomocí klasického vysacího zámku. Zde upozorníme, že zámek není samozřejmě součástí balení. Po vybalení na vás bude čekat celkem 6 dílů. Jedná se o tyto dva menší boční díly, dále také o spodní díl, který je, jak si můžete všimnout, opatřen těmito kolečky. A v neposlední řadě na vás čekají také tyto tři dílce. Jedná se o přední, zadní a vrchní díl. Nyní se pojďme podívat na samotnou montáž, ke které nepotřebujete žádné nářadí, šroubky či kladívka. Jednotlivé díly se do sebe pouze zacvakávají a i přesto je box velmi stabilní. Nyní si ukážeme názorné zacvaknutí. Dva díly k sobě pouze přiložíte a pomocí síly dané dílce pouze zacvaknete. Často se zákazníci dotazují také na nosnost produktu. Výrobce nedoporučuje používat boxy jako sedačku, nicméně při trošce opatrnosti box unese například 90 kg jedince, jako jste viděli na začátku videa. A pokud přemýšlíte o demontáži boxu například na zimu, my demontáž nedoporučujeme, poněvadž může dojít k utrhání paciček a tudíž k poškození boxu. Na úplný závěr ještě zmíním, že boxy jsou dodávány v takovémto malém a poměrně snadno přenositelném balení. Pokud byste měli jakýkoliv dotaz či nápad pro další video, určitě se na nás neváhejte obrátit a já se budu těšit u dalšího videa. Zase ahoj.